Čau lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa. Tentokrát se podíváme na hru Arcane Legends. Už jsem tady trochu vyspělejší a řeknu vám takový menší příběh. V podstatě jste zjistili, že na světě začaly vyrůstat různý monstra a tak. A vy se snažíte zabíjet. No a jak už jsem řekl, tak jsem celkem vyspělejší. Nevím, jestli to uvidíte, ale jsou tady takový dva skřížený meče. A ty, když zmáčknete, tak útočíte. A nebo když je podržíte, tak uděláte větší útok. A samozřejmě tady jsou ještě pak takové schopnosti různě. Pak tady to můžete si tady hodit léky. Pak můžete krásně vyletět. A můžete ještě vystřelit takovou bouchající šíp. A ono to vybouchne jenom, když to někoho zasáhne. Můžete tady udělat tým a je to v podstatě na Wi-Fi, bohužel. A jsou tady všichni hráči z celého světa, ale nejsou tady úplně všichni, protože to by se to tady úplně šíleně lagovalo. Takže tady nejsou všichni. Tak a jdeme na věc. Teď vám ukážu, jak se správně zabíjí ty monstra. Teď se mi to laglo. Nevím proč. Jo, dobrý. Tak. Tady je taková v pohodě. Zatím tady nic není a jak si můžete všimnout, tamhle už někdo bojuje, takže my mu pomůžeme. Takhle můžete ho zabít. Já tady zabiju asi toho, který na nás střílí furt. A teď si jdem poradit s tímhle. Hop. My půjdeme asi napřed, protože si chcem zabojovat trošičku víc. Tak pojďte na mě a bum. Tohle je pak je na to nejlepší ještě schopnost, že okolo vás začnou lítat meče, ale já, jakožto matlák, umírám, takže si tady hodíme medicínu. Tak. A ta moje medicína už je celkem vyspělá, takže mi to dává celkem hodně životů. Teď se mi to buglo, takže jo, dobrý. A zase umírám. Asi vidíte, že hodně potřebuju životy, protože já to jsem totálně nemohlo, takže většinou hnedka zemřu. Ale teď se budu snažit co nejméně umírat. Tamhle nahoře teď se mi obrazilo, že tady můj mazlíček má level up. Já jsem level 6, což můžete vidět vlevo nahoře. A když to zmáčknu, tak tady mám různě přístup k inventáři, můžu si tady udělat skilly, pokud mám nějaký body, když mám level up. A pak je tady ještě world map, neboli mapa světa. A tady můžete cestovat různě. No a pak si tady můžete udělat různě upgradeovat si nějaký zbraně nebo si vylepšit upgradey. Což taky jde, že tady hele. Jsem tady měl ještě vylevelovanou čepici, ale tady si můžete upgradeovat vpravo a můžete si tady upgradeovat různé věci jako meče, pak helmy, ale to tady nemůžu, protože to už má upgrade, takže to už nejde upgradeovat. A pak jsou tady dvě, které si můžete upgradeovat, protože jsou tam volné místa. Když se mi tady stala nějaká chyba, nevím co.
To vás nemusí zajímat. A pak si tady můžete vyrobit například lepší třeba rubíny nebo nějaký dževly. To už nevím, co je, ale to pochopíte, pokud umíte dobře anglicky postupně ve hře. Tady při té hře nebudu moc mluvit, protože budu mít jenom nějaký komentáře, protože moc jsem celkem unavený, takže nebudu moc mluvit. A to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže užívejte si zábavu. Už. Tady můžete otevírat čestky a různě a právě, že můžete ještě jsou tady ještě jiný typy těch monster, který jste možná už uviděli, to jsou takový lepší ty normální bojovníci. A postupně jsou tady i bossové. Tady si můžeme vyzvednout různý že si tady můžeme vylepšit zbraně. A teď jsem si vlastně zapomněl vzít tuhle, což je od levelu 3 sice, ale to je jedno. Jak si můžete všimnout, tak mám už další půlku levelu, takže 6,5 levelu. A ještě vybral jsem si právě, že tu holku, protože tam mi přijde nejlepší, ovládá se mi nejlíp. Seká se to proto, že právě, že ta aplikace, která to natáčí, tak zabuguje tu hru, že jo? A proto se to tolik laguje, takže je to kvůli té aplikaci, ne kvůli té hře, jinak se to nelaguje skoro vůbec. Tady tohle je boss, to není ten vylepšený, víte, co jsem myslel, není to ten vylepšený bojovník normální, to už je boss. Můžete nahoře vidět jeho životy a právě jsme ho zabili. Takže teď vidíte, že ze mě stříká krev, tak to je, že mám jed a moc mi to neubírá. A tady máme ona krvácí? What? No, dobrý. Tady dostaneme nějaký peníze a dostali jsme i Cooper Chest, což je hodně dobrý, a když to otevřem, tak dostaneme nějaký podle mě dobrý věci. Takže se můžeme kouknout. Tady máme něco, to je pro Warriora, ale je to od levelu 6. Tohle je horší, takže to se nebudeme hrát. A tady jsme dostali legendární, ale to je taky pro někoho jiného, než jsem já. Jsou tady 3 druhy. 3 druhy těch postav a 3 druhy zároveň i mazlíčku. Je tady Roach, což je ta holka. Pak je tu Warrior, neboli nějaký hlídač. A takový hodně svalnatý, ale to vás nemusí zajímat. A pak je tu ještě mák, takže ten, což asi poznáte v jménu, tak má nějaký magické schopnosti, takže třeba
střílí, nevím co, něco fialového. A pak ještě jsou tady ty mazlíčci. Je tady samozřejmě je tu víc druhů mazlíčků, ale ty už si musíte nějak zasloužit, buď koupit, nebo je dostanete. Tady ten čaroděj, to je na začátku, který vám pomáhá s ovládáním a ten je taky podle mě celkem na nic. Ten tu v podstatě nic moc nedělá a on potom i zemře, že jo, takže je celkem na nic a doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, když tak i odběr a doufám, že se vám i nadále zalíbí moje videa a čau.